vybrala vy, kdybyste musela být nejchytřejší nebo nejkrásnější na světě? Já bych chtěla být nejchytřejší, protože dnes je naše plastická chirurgie a věda tak dopředu, že by asi nebylo problém se pak trošku pozměnit. Děláme tak, že každá holka jde v podstatě z dvojích dveří, to znamená, že uděláme jedny a druhé dveře. Jedny dveře, já se podívám, dobrý, já to se teďka vysedeme. Při medailoncích jste zmínila jako svoji teorii lásky suchým tam a mokrým ven. Přijímám vám Bůh pěkný den. Jak přesně si to mají diváci vysvětlit? Tak to je bráno jako vtip, že samozřejmě je krásné být s člověkem, kterého máte rádi. Je dobře, tak řekněte, co máte třeba za ledničkou. Ne, Nikolo, musíte mluvit, teď si testujete mikrofon, jako potom se vás budu ptát na, co, na to, co jste chtěla, jako první sexuální zážitek a tak. Ne, nespomínáte? Ne. Aha. No na první sexuální zážitek jo, ale nevím, jak se to je ledničko. Teď konečně povídáte, no.